Audio story uvádí Japonské pohádky Želva, dárkyně života. Stalo se to dávno, hned v době, kdy byl objeven ostrov Choraj. Tehdy ten ostrov ještě nebyl tak šťastný, jak je nyní, a ničím se od jiných ostrovů nelišil. Jednou se přiblížil den, kdy vládce toho ostrova měl narozeniny. Všichni obyvatelé ostrova, od ministrů až po prosté rybáře, chtěli svému vládci blahopřát. Ve stínu skalnatých hor u moře žil mladík Taro. Rodiče už mu dávno umřeli, přestože byl chudý sirotek, chtěl i on přinést svému vládci k narozeninám dárek a popřát mu dlouhého života. Dlouho rozmýšlel, co by vládci věnoval. Protože na dárek neměl peněz, rozhodl se, že přinese vládci rybu ulovenou v moři. Vzal udici a šel k moři na ryby. Nejcennějším úlovkem je ryba zvaná taj. Řekl si, že vládce bude jistě spokojen, přinesli mu jako dárek živou rybu taj. Taro hodil udici do moře a skutečně za chvíli rybu taj ulovil. Hoch se zaradoval a uložil ji do košíku. Teď teprve viděl, že ryba je malá. Řekl si, že v moři bude ještě nějaká lepší ryba a proto znovu hodil udici. Za chvíli se mu zdálo, že opět něco bere. Počal vytahovat udici, ale kořist byla příliš těžká. To je jistě velká ryba, řekl si. Kdybych spěchal, udice by se mi přetrhla a ryba by mi utekla. Opatrně vytahoval udici a když ji konečně vytáhl, viděl, že nechytil velkou rybu, ale želvu. Cože? Takovou ohavu jsem chytil? Teď chápu, proč se mi zdál úlovek tak těžký. Nemám jí polámat kosti? Už se chystal, že ji hodí zpátky do moře. Když tu zaslechl hlas, počkej, Taro, abys nelitoval. Taro se rozhlížel, kdo to mluví, ale na blízku nikdo nebyl. Klame mě sluch? Snad se mi to jen zdálo, řekl si. Když se však zase chystal hodit želvu do moře, ozval se týž hlas znovu. Počkej, Taro, aby nelitoval. Zdálo se mu, že to mluví želva. To ty mluvíš, želvo? zeptal se. Ano, já? odpověděla želva stejným hlasem. Co chceš? zeptal se jí a želva mu odpověděla. Ty prý chceš, Taro, donést vládci k narození nám dárek. Ano. Odvětil Taro, proto jsem chtěl chytit rybu Taj, ale ty jsi mě zdržela. Nechtěla jsem tě zdržet, řekla Želva. Schválně jsem se chytila na tvou udici. Dones mě vládci místo ryby Taj. Když to Taro uslyšel, zamyslel se, že se schválně chytila na mou udici. A bude mít vládce z tebe radost, když ti donesu místo ryby Taj? Buď klidný pravila želva. Vždyť víš, že se říká kurusen nen, kame man nen. To znamená volavka tisíc let života, želva deset tisíc let života. Proto nenajdeš k vládcovým narozeninám vhodnějšího dárku. Opravdu? zaradoval se Taro. Pak bych jistě nenašel dárek vhodnější. Chycenou rybu taj mohu hodit do moře. Jen to dopověděl, už se chystal hodit do moře svou mrskající se kořist, ale želva znovu promluvila. Počkej, Taro, abys nelitoval. Vždyť ty schválně ulovil rybu tají. Nechceš-li ji přinést darem, můžeš ji sníst? Nebo ji můžeš prodat v krámku? Ne, řekl Taro, proto si ji nenechám. Dnes jsem přišel ulovit jen dárek. To řekl Taro a pustil rybu do vody. Ryba radostně mrskla ocasem i ploutvemi a zmizela v moři. Nastal den panovníkových narozenin. Hned od rána plnili palác lidé, kteří přišli vládci blahopřát. Dárků se sešly celé hory. K vládci přistoupil i Taro a v rukou nesl obyčejnou želvu. I já, vládče, se osmělují tobě blahopřát k dnešním narozeninám. A jako dárek jsem ti přinesl starou želvu, řekl. Prosím, aby si ode mě v Lídně přijal. S těmito slovy podával želvu vládci. Ty jsi mi donesl nejmilejší dárek. Větší radost mi nikdo nespůsobil, odvětil panovník. Vzal želvu do svých rukou a hladil ji po kruníři. Tu však želva jako by se polekala, stáhla se celá do kruníře a padla na zem když ji zvedli, byla mrtvá. Taro i celý vládcův dvůr strnuli. Panovník rázem změnil výraz tváře. Taro, ty jsi mi přinesl mrtvou želvu. To měl být tvůj dárek pro štěstí, co s tím mínil opovážlivče. Když panovník zahrnul Tara výčitkami, schopili se také jeho ministři. Sáhli po rukojetích mečů a chystali se, že smělce na místě strestají. Taro se celý chvěl. Tu však z pozadí paláce vystoupila krásná princezna. Počkejte, počkejte, volala. Počkej, otče, abys nelitoval. Proč chceš strestat Tara, když vám přinesl tak milý dárek? Milý dárek, odvětil vládce, vždyť mi přinesl mrtvou želvu a to je špatné znamení. Ten ničema usiluje o můj život a proto musí být potrestán. Ale ne, zvolala princezna, vždyť želva zemřela na tvé ruce. A to je dobré znamení. Proč by byla smrt dobrým znamením, tázal se vládce. Jen považ, odvětila princezna, vždyť se říká, kamemannen a to znamená želva deset tisíc let života. A že ti umřela v ruce, to znamená, že ti odevzdala svůj dlouhý život. Vždyť proto sama zemřela. Nemám pravdu, Taro, že je to tak. Taro hned cítil, že se mu vracejí síly a odvětil, ano, tak je to. A utřel si pod z čela. Teprve nyní pochopil vládce smysl všeho, co se událo a jeho nálada se hned zlepšila. Pak je to v skutku šťastné znamení. Takové štěstí tak hned nenajdeš. Všichni se veselte. A ty, Taro, mi odpusti, že jsem tě zahrnul výčitkami. Tak všechno šťastně skončilo a Taro s podstami opouštěl palác. Sotva však byl zabranou paláce, objevila se zase princezna. Taro řekla: Dnes je opravdu šťastný den. Princezno, odvětil Taro, ty jsi mě zachránila před jistou smrtí, jsem ti velmi zavázán. Ba ne, odmítala princezna, já jsem vděčná tobě. Vždyť ty jsi mi zachránil život, proto jsem ti přišla poděkovat. Od té doby dlouhý věk želvy přešel na všechny obyvatele ostrova. Od vládce až po posledního rybáře. A proto se stal ostrov Choraj nejšťastnějším místem na světě.